Čau, já vítám u dalšího videa a dneska mi přišly dva balíky. Čekal jsem jeden, přišel druhý, rozbalíme si oba dva, takže jdeme na to. První balík je od Bravo poradnu. A vím, co tam je. Jsou to ručně vyrobený dřevěný tampony, na který se fakt brutálně těším, takže se jdeme na to podívat, protože ten vstup do vagíny mi přijde hrozně malý. Uvidíte sami, bude to super. Je to zabalený v takovýchhle těch mrtku malou. Nevím, vole. Takže, ale máme tady první věc, na kterou se podívám hned. Pak se podíváme na tu druhou, která je lepší. Tohle je píča, která je vyrobená z korku. Korek, myslím, se tomu říká. Ty vole, ale je dobrá, kámo. Super píča. A je tam normálně místo na žalud. Hej, to voní jak svý. Máme tady dřevěný tampon. Asi se nosí takhle nahoru, ne? Nějak. Takhle, na pána, takhle ho budu mít nahoře. Co jsi za piču? Ty jsi měl nosit ještě slipy, vole, nevylízet z baráku. A to akorát zhoršuje. Bruh. Look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Look at the top of his head.